tuším, že jsem nikdy s nima na Spartě neprohrál, jo, ze Slaví. Kdyby se to jednou stalo, tak já nevím, já bych půl roku možná nechodil po Praze. Takže v tomhle je to takový specifický. Nejlepší brankářský výkon v dějinách derby pražských S v Synotlize. Tak se bude vzpomínat na vystoupení Jaromíra Blaška v zápase Sparta Slavia na jaře 2003. Letenský golman likviduje už v první půli tři vyložené šance sešívaných. Nejdřív na něm ztroskotává Brazilec Adautu a pak dokonce ve dvou případech Tomáš Došek. Ten při své druhé tutovce zahazuje i následnou dorážku. Jeho gesto z Maru dokonale vystihuje průběh zápasu a stává se obrazovou ikonou celé sezóny. Spartané totiž díky zlepšené druhé půli porážejí svého věčného rivala 2-0 a nakonec ho připravují také o ligové prvenství. Dá se říct, celý první poločas byl lepší, měli tam několik šancí, gola nedali a my jsme vlastně po přestávce jsme rozhodli. Pro mě nebyl svátek, když jsme hráli v té pozdější době třeba z Plzní, ale prostě pro mě bylo derby vždycky a bude vždycky nejvíc. Jo. Jestli je Slavie první, Sparta je poslední nebo opačně, jo, prostě derby je něco specifického a to žádný jiný zápas v této lize to nenahradí. To je euforie taková, jo? Prostě já měl vždycky z toho radost, když jsme Slávy porazili. Jo? Já nevím, to se nedá popsat. Nejdřív si to vychutná člověk na stadionu a pak většinou to bývá tak, že jde projít Prahou, že jo? Aby se všude ukázal.